Že už to dělají kluci. Už jsem tady, děvko. Bacha, jak nespadneš. Chyba teď budu skákat šipka. Bum, bum. Aleka, bum, bum, bum. Musíme zase zpívat, musíme se zase zpívat sami. Hej, má. Počkej, to já. Dělej fotbal, to je toho. Tak hrozně sexy. To se ti zdá, protože ty nechci. Vůbec se proboha na mě tak zvá. Hele, já dosáhnu novu. Au! Ty jsi na kabesu, kde jsi jenom o 2 centimetry. Nebo na tě natáčí, ty vole. Ale se ti zdá, protože tě nechci. Pana Marie. Aj. Já viděla na příští tance. Maria. Znáš tu písničku? To zpívali Alex. Taky no. Pražáci jdeme tu hej, v Praze nezabluděj. A oni tam zpívali Brňákům, víš. Čurání. Ty vole, ona to taky tady bourává, si může s těho hospodatu. Aj. Ona tam zasouvá šuplíku. Ty to bude tačit. Počkej se. To je strašně sexy. A ty to jakoby taky odsuň dělej. To je sex online. Aj. No počkej, tam máš natočený s těma kozama. Ne, to ještě ne, nebo... Ty a ty jsi tam vyhrnula a neměla jsi... Ne, to ještě nebylo. Doufám, protože tě nechci. Aj. I'm dog. Ne. I'm mouse. I'm cat. I'm dog. I'm bird. I'm elephant. I'm Batman. Big Ben. Škrábu jako kocou. Ale já říkala, že jsem Batman, víš. Ale to bych chtěl. Co? Takhle dát papír a takhle udělat jenom ty čáry a takhle potom ty nechty, ne? Se ti zdá, protože tě nechci. Aj. Strašně sexy. Jdeme domů. To je hezké, to je tvůj. Já mám hnusnější. Máš nějaký pomal? Ne. Ne, to je tam připáhnu. Já mám hnusnější. Já jdu domů. To je, mám ještě hnusnější, ty vole.